Vítejte u mnoho švera. Jsem tady zas. A jdu natočit teďka tuhle tramvaj, co to předvádí. Tak jo, ale já. Krásně to to. Bude se vidět. Tak třeba tady. A tohle. Tohle. Jo, mi to tady tohle. To taky do zemí. Tak já se svítím. Tak no nic. No. Pokud se vám video líbilo, sdílejte, dejte lajkovým se u našeho videa. Čau.